Takže já vás všechny srdečně zdravím. Nevím, jestli je nutné, abychom seděli tak daleko, nebo ten stupínek si vám poposunout blíže k vám. No, možná ti v poslední řadě by se mohli posunout, ale máme svobodu každému přejíme tak, jako jak chcete. Jsem rád, že tady jsem mohl s manželkou přijet, taky vidět sníh, u nás v Berouně není ani památka, tady máte krásnou zimu. My jsme se sešli, abychom si připomněli památku velkého Čecha, mistra Jana Husa. Letos právě si připomínáme 600. výročí od jeho upálení. Je to shodou okolností také zrovna teďka 14 dnů od doby, kdy jsme si připomínali upálení Jana Palacha, studenta Filozofické fakulty a právě té fakulty, kde Jan Hus byl učitelem, děkanem i rektorem. Z těch všech přívlastků o Husovi musíme říct, že to byl člověk mimořádného formátu. Stýkal se se vzdělanci své doby, církevní hierarchii, šlechtici, se samotným králem Václavem IV. A je známa, že manželka krále Žofie navštěvovala dokonce Husovy kázání v Betlémské kapli a dokonce se o něj zasazovala v době, kdy byl ve vězení. Nebyla to planá slova, co řekl Hus v Kostnici, když ho obviňovali, že tam byl přinucen přijít, tak říkal, bylo dost českých pánů, co mě schovali na pevných hradech, kdybych nechtěl dobrovolně přijít. A také i poté, když byl upálen, tak došel do Kostnice protestní list, kde bylo podepsáno 452 šlechticů spolu i s pečeťmi a tam píšou, že chtějí hájit a chránit zákon Pána Ježíše Krista, jeho dané kazatele až do vylití krve. Já mám tady obrázek té pečeti, tak vidíte, kolik jich tady je. A to všechno ukazuje, jaký vliv, jaký význam měl Hus v českých zemích. Ale nemenší oblibu měl Hus také i mezi prostými lidmi. U svých posluchačů v Betlémské kapli, u prostých řemeslníků, tovaryšů, žen, již do kázání chodili rádi a i jim, možná právě jim chtěl být Hus věrný až do smrti. Kdo tu byl Jan Hus? My jsme v Berouně zahájili právě před 2 týdny takovou řadu 6 přednášek na toto téma, kde máme pozvané různé hosty, kteří budou hovořit o něm z různých stran. A aby ještě vysvětlili kontext, až přijde do Berouna, tak to hlavní náměstí je Husovo. A na tom Husově náměstí také Husova socha. Je tomu 100 let, kdy měšťané nebo obyvatelé Berouna se k 500. výročím upálení začali skládat na postavení Husovy sochy. Socha stojí a lidé už nevědí, kdo to Hus vlastně byl. Proto jsme právě i s podporou města zahájili takový cyklus přednášek pro veřejnost, aby se lidé o tom něco více dozvěděli. Vlastně téma přednášky je Husův zápas a zápas o Husa. Nebo jinak řečeno, o co šlo Husovi a o co má jít nám. Takže nejprve k té první otázce. O co šlo Husovi? Motivy Husova jednání se časem měnily, lépe řečeno zrály. Hus, jak je známo, pocházel z jihočeského Husince u Prachatic a dodnes tam můžete vidět jeho rodný domek. Návrh, že by pocházel z Husince u Klecan, tady se neprosadil. Také víme, že pocházel z chudých poměrů, měl zbožnou maminku, co učila se modlit
Otec se jmenoval Michal a měl ještě bratra, jež byl písařem. Datum narození není přesně známé, odhaduje se někdy do roku 1370 nebo něco málo později. Na své mládí vzpomíná: byl jsem žáčkem lačným, udělal žijící z chleba, dotud jsem jedl hrách, až jsem lžíci snědl. To je osobní vzpomínka. Už v mládí vynikal svými schopnostmi a když dospěl, šel do Prahy na univerzitu, zde nevíme přesné datum, ale co víme bezpečně, je datum jeho promoce na bakaláře. Byl to v září roku 1393. I jeho motivace je celkem zřejmá. Sám ji přiznává, tam napsal: chtěl jsem mít dobré bydlo a roucho a být lidem vzácen. Prosím, neodsuzujme ho. Kdo z vás byste to nechtěl? Mít dobré bydlo, roucho a být u lidí vzácen. Nemáme za to právo Husa soudit, ale to největší překvapení je, že Hus u této motivace nezůstal jako řada jeho spolužáků. Hus také vzpomíná na různé alotrie, jež spolužáky také prováděl. I to také, že hrál šachy rád a často, že tím probral hodně času, píše, a mnohokrát jiné i sebe tou hrou k hněvu nešťastně popouzel, se vyznává. Ve studii postupoval Hus úspěšně. 3 roky po bakaláři roku 1326 vypromoval magistrem svobodných umění nebo filozofie. 1398 se stává profesorem na univerzitě a začíná studovat teologii. Roku 1400 byl vysvěcen na kněze, roku 1401 se stává děkanem artistické fakulty, té filozofické. Roku 1402 je kazatelem kaple betlémské. Roku 1404 získává bakalář teologie a chybělo mu jenom málo k dokončení doktora z teologie, ale ty okolnosti, jaké přišly, že mu nedovolí to studium ukončit. Roku 1409 po Kutnohradském dekretu je Hus zvolen rektorem univerzity. A tak bychom mohli říct, no, byla to úspěšná kariéra. Od toho venkovského chlapce, tam někde z Husince, až do představitele Karlovy univerzity. Co Husa změnilo, že nešel jenom za dobrým bydlem a kariérou. Můžeme se jen dohadovat, ale já zde vidím 3 vlivy. Za prvé studium, za druhé poznání poměrů, řekněme otřesných poměrů ve světě, kde žil, a za třetí vliv anglického reformátora Johna Wycliffa. Tak k tomu prvnímu. Studium samo o sobě bystří rozum. Učí člověka kriticky myslet. Učí o logice a schopnosti se soustředit. Jak tenkrát vypadalo studium na univerzitách? Univerzity měly obvykle 4 fakulty. Ta první a základní byla svobodných umění nebo filozofická, dále lékařská, právnická, teologická. Kdo chtěl studovat, musel nejprve projít filozofickou fakultou, naučit se základy myšlení a to další, a tedy potom mohl pokračovat na těch dalších fakultách. Studium filozofů, aristotelská logika, a když jsem si četl jeho spis o církvi, tak jsem viděl, jak on umí velice logicky věci zdůvodňovat, přísně logicky, či byl tato školený. Současně studium a výklady církevních otců a teologů, jako byl Tomáš Akvinský, či sentence Petra Lombarda, mu rozšířili jeho obzor. Je zajímavé, že z těch názorů těchto teologů byly církvi odsouzeny, třeba
Ale oni se vyučovali už ze cvičných důvodů, aby si studenti u toho cvičili své myšlení a diskuterské schopnosti. Hus získává ideje, myšlenky, jež převyšovaly ty původní, mít se dobře vyvážen u lidí. O tom, co četl hloubá, domýšlí, srovnává s ideály, že se nachází v písmě a v učení Ježíše z Nazareta. Jako křesťan, kněz a později kazatel v Betlémské kapeli, na rozdíl od svých těch kolegů, bere tyto ideje vážně. Jako kontrast k těm vznešeným ideálům poznává ho svět takový, jaký byl. Jak už jste se zmiňoval, pro své schopnosti se dostává do kontaktu s nejvyššími vrstvami společnosti. Arcibiskup Zbigněk Zajíc z Hasenberku, víc voják než kněz, bych řekl lepší voják než kněz, jej pověřuje kázáními na synodách, teda káže ke kněžím. Je členem komise, co zkoumá zdánlivé znaky v Braniborském Brznachu. Na druhé straně káže v Betlémské kapli a tak svůj slovník intelektuála musí přizpůsobit svým posluchačům, řemeslníkům, tovaryšům, vdovám. Je mnohdy nečekaně humorný. Ale to všechno ji vedlo k poznání, že je potřebí změny, reformy, protože skutečný život je velice vzdálen od Kristova ideálu. A začíná kde jinde než církví. Odsuzuje jednotlivé kněze, jejich rozmařilý život, bohatství, svatokupectví, za církevní úkony se musel platit, simonii, prodávání, úřadu, nemravnosti a tak dále. A měl v tom vše pravdu, vždyť totež kázal na synodech na přání arcibiskupa. Jenže tím si udělal spoustu nepřátel mezi bohatými kněžími. A pak, když se postavil proti prodávání odpustů, když vyhlásl Jan 23., ztratil přízeň krále, neboť jí odměl na těchto odpustcích jistý podíl. Nakonec byl dán arcibiskupem do klatby a musel z Prahy odejít a tím spor začíná cesta, která končí na hranici v Kostnici. Třetím významným vlivem na Husa bylo setkání ze spisy anglického teologa a reformátora Johna Wycliffa. Jak to začalo? No nečekaně. Český král a římský císař Karel IV. Slíbil provdat svoji dceru Aničku za mladičkého krále Richarda II. Anna byla vlastní sestrou Zigmunda a Jana Zohřeckého a nevlastní sestrou Václava IV. Než se to uskutečnilo, císař Karel IV. Zemřel, ale jeho nástupce a syn Václav IV. Otcovo přání splnil. A tak roku 1381 posílá Annu s doprovodem do Anglie. Až budete někdy v Londýně, tak neopomeňte navštívit její hrob v opatství Westminster Abbey, kde je pochována společně se svým manželem. V Anglii je známa jako Good Queen Anne. Tento sňatek už měl politické pozadí, jako většina sňatků. Souvisel s rozkolem v katolické církvi, kdy francouzští kardinálové neuznali volbu italského papeže Urbana VI. A zvolili vzdropapeže Klementa VII., který se usídlil v Avignonu. A protože Karel IV. Podporoval římského papeže Urbana VI., hledal v Anglii spojence proti Francii, proti tomu vzdropapeži. Tento sňatek měl ale nečekané konsekvence, důsledky. Nastala kulturní výměna
mezi Anglií a Českým královstvím. Řada osob z doprovodu princezny Anny zůstala v Anglii. Dvorské dámy a celá řada dalších lidí. A zase naopak angličtí studenti, někteří šli studovat do Prahy a praští studenti šli studovat na Oxford do Anglie. Neboť v té době se všude přednášelo v latině. Takže to byla velká výhoda. Studenti mohli jít kdekoliv v Evropě na školy a pokračovat dál bez jazykových problémů. Všechno bylo v té jedné světové řeči. No a zřejmě tímto způsobem se do Prahy dostaly první Wyclifovy spisy. Někteří říkají, že snad je přinesl Jeroným Pražský, což je také možné. Jeroným to byl světoběžník, měl gradusy na několika univerzitách evropských, takže se vyznal ve světě a on mohl také nějaké knihy přinést. Nejprve to byly knihy filozofické, později teologické. A tyto spisy vzbudily velkou pozornost v Praze. A zvláště čeští mistři, v té době uzvěta takzvané 4 národy, začali pro Wyclifa horovat. Nebyl to ani předně Jan Hus, ale starší kolegové a učitelé jako Stanislav ze Znojma a Štěpán z Páče. Sám Hus si vlastnoručně obsal několik Wyclifových traktátů a soubor je datován či dopsán 30. září 1398. Kdybyste ho chtěli vidět, tak byste museli do Stockholmu, do Švédska, kde je uložen v Královské knihovně. Ptáte se, proč asi je to zrovna ve švédské knihovně? Uhodl byste to někdo z vás, kromě mé ženy? V době 30. války Švédové obléhali Prahu, to asi víte. Oni nedobili, možná škoda. Ale místo toho dobili Pražský hrad. Nedostali se za Vltavu, byli před Vltavou. A tam z doby Rudolfa II. Byla ohromná sbírka všelijakých pamětihodností. Mimo jiné takzvaná ta Ďáblova Bible. A to bylo asi jiné téma. No a ten generál toho švédského vojska nechal to naložit na několik set vozů a nechal to odvést do Švédska, do Stockholmu a tam vlastně zůstali. Už se nepodařilo nám zajistit návrat, neboť jsou nějaké dohody, maličko odbočil, to nevadí. Víte, kdyby se měl vrátit všechno, co bylo ukradeno během 2000 let, tak to prostě nejde. To měnil akorát majitele a kdo byl původní majitel, bylo problematické. Takže jenom vím, že je nějaké datum, a nepovím jaké, od kdy se to musí vracet. Mám dojem, že od začátku 20. století, nebo nějak v té době. A co bylo předtím za to prostě byl válečný lup, to už zůstalo tak. Proto i pokud jde o tu velkou Bibli, největší snad Bible světa, takzvaná Ďáblova, to je, tak se říká, Codex Gigas, tak my jsme měli v Praze před několika lety, byly možnosti prohlédnout, ale přátelé, na to musela vláda se celá podepsat, že to vrátí. Oni se báli, že my to půjčíme a pak je to naše. To vzniklo v Podlažících na Českobraské vrchovině v klášteře a že to nevrátíme. Tak teprve, když opravdu pod velkými zárukami, ještě ten Havla a vlády, já nevím, co všechno se podepsal, tak to zapůjčili na 2 měsíce, aby jsme tam s manželkou byli, bylo to vystaveno v knihovně v Klementínu. Tam mohlo jít pouze 10 nebo 15 lidí. Ze 4 nebo 2 stran byla kamera, s nima, ta Bible sama o sobě byla v neprostřelném průhledném skle. Šly tam kamery z 2 stran a ve Stockholmu stále sledovali, jestli ta Bible je tam v pořádku a hlídala tam policie. Tak jenom na vysvětlení, proč zrovna ten dokument je tedy zrovna tam ve Stockholmu. Tam byste
se dočetli i zajímavosti, jak Hus to studoval, ty Wyclifovy spisy. Tam jsou přímo Husovy poznámky. Třeba Wyclef, nejednou ty hlavu zvykleš. Nebo za zlatý stojí, co slyšel. Nebo nacionální poznámka, aha, Němci ven. Nevím, kde to tak bylo, tak nějak to tady v té chvíli napadlo. Musím říct, že nejprve ten jako zápas byl na rovině filozofické. Wyclif učil tak starší chápání světa, zvaný realismus, zatímco v Německu, nebo Němci, až byl modernější směr, nominalismus. Já se moc neodvážím vám to vysvětlovat. Prostě ten realismus chápal tak, že názvy označují konkrétní reálie, jednotliviny, když nominalismus říká, že jména jsou pouhá označení, která s realitou nemají nic společného. No, když řeknu stůl, tak realisté řeknou stůl, to je prostě určitá skutečnost v boží mysli, řekněme, a jestli ten stůl má 2 nohy, nebo 3 nohy, nebo 4 nohy, sekulat, nebo hranty, pořád ten stůl jako takový existuje jako idea. Nominalista řekne stůl, no to je pojmenování nějakých věcí, to bylo pojmenovat se jinak třeba, na tom nezáleží. Pokud ale tento spor převede do teologie, pak to má důsledky. Je slovo Bůh označení reality nebo obecné pojmenování? Nebo slovo biskup a král? Je to pouze označení někoho, kdo zastává nějakou funkci, nebo musí člověk splňovat už té vnitřní předpoklady, aby on byl biskupem či králem? On sice může být někdo biskupem prohlášen, ale protože to neodpovídá, tak de facto biskupem není. Podle to realistického chápání, protože by musel splňovat podmínky, třeba Timoteju, a biskup musí být takový a takový. Když není, no tak není biskup, i když byl prohlášen. No ministr řekne, on je biskup, protože byl takhle nazván. To bylo tedy výbušné téma, neboť dával člověku možnost pochybovat o příkaze nadřízených, ale takhle společnost fungovat nemůže. Na druhé straně, když se někdo dostal na určité pozice pomocí vražd, uplácení, simonie, jako v případě biskupů nebo papeže, a ještě přikazuje něco proti božímu zákonu, je tedy správné ho poslouchat? A já se domnívám, že právě toto byl hlavní důvod, proč byl Hus odsouzen, nebo zpochybňoval tehdejší společenské zřízení. Jinak řečeno, kladl mravní normy na politické rozhodování. A podívejte, jak je ten Hus dneska stále aktuální. Když Husa v Kosnici obviňovali, tak se bránili, že proti Wyclifovi užíval tam vždy slovíčko hodně. Takový, kdo žije ve smrtelném hříchu a zastává funkci kněze, biskupa, papeže nebo krále, není hodně v té funkci. On sice v ní je, ale není v ní oprávněně hodně. A proto je třeba příkazy zkoumat, jsou-li dobré. A tím se dostáváme do dilematu. Na jedné straně společnost nemůže fungovat, není jasně rozlišeno, kdo má právo poroučet a kdo musí poslouchat. Já bych dával zaměstnání, by si každý zaměstnanec řekl, já ten mistr vedoucí, o tom nerozumím, já to budu dělat líp. No, společnost funguje na tom, že někde nadřízen, někde podřízen, to jinak nejde. Na druhé straně je pravdou, že ne mnozí vedoucí jsou hodní svých funkcí. A to také dobře víte. V demokratické společnosti to řeší tak, že jsou volby, ten, kdo není hodný té funkce, no tak nebude příště zvolený, anebo existuje také nezávislé právnictví, platí pro pána jako pro kmána, a tam se takové věci mohou vyřešit.
jenže víme, že ani dnes to tak úplně nefunguje, na to před 600 lety. Hus se oprávněně hájil otázkou, jaké by se od své koncu rádi vyhlí. Proč byl tedy sesazen Jan 23. Baltazar Kosa, když byl tedy pravým papežem? Proč jste ho sami vy, preláti, zesadili, když byl pravým papežem? A pokud teda nebyl pravým, no tak tím byste potvrdili ta Husovu tezi. Že vidíte, jak jsou ty otázky velice někdy složité a nesnadné k vyřešení. Když se pak dostali do Wyclifovy teologické spisy, přišly otázky, další otázky, jako co se dělo při proměňování. Wyclif tvrdil, že se nemění, že chléb zůstává chlebem, víno vínem. Pojetí církve jako společnosti vyvolených a podobně. Tady musím říct, že Hus zase nepřijal od Wyclifa všechno. Nebyl pouze jeho epigonem, ale že možná nešel ani tak daleko, jak už šel Wyclif v tom názorech, ale tvůrčím způsobem zpracoval podněty Wyclifovi do českého prostředí. My můžeme Husův život rozdělit zhruba na dvě části. Hus v přízni u lidí a Hus v rozporu s arcibiskupem, a to poslední čas potom Hus v Kosnici. Takže jdeme ještě do jeho života zpátky. Zpočátku se Husovi nestavil do cesty žádné překážky. Jeho vliv na univerzitě, ve společnosti i mezi betlémským posluchači rostl. Prostorná kaple sotva stačila pojmout všechny posluchače. Podle jedné studie v Husově době se do betlémské kaple vešla 1/20 obyvatel Prahy. Což je značné množství. Přicházeli měšťané, řemeslníci, studenti, kněží, dvořané, jak jsou zmínili i královna Žofie, rodem bavorská princezna. Na stěnách kapel byly nápisy katechismového obsahu, desatero a věří v Boha. Pro činné zapojení svých posluchačů uvádí Hus do kaple nové písně, již sám zpracoval nebo upravil, z jejich pramenů. To dal podnět k pozdější duchovní písni husitské a bratrské. Mezi ním a jeho posluchači se utvářel vztah nevšední pastýřské péče. Jo. Kam nedosáhl Husovo slovo, pronikly jeho spisy, latinské i české. České píše Hus v pražském nářečí, zavádí také zjednodušený pravopis. Jak víte, my Češi jsme psali podobně jako Poláci CZ, SZ. A Hus zavedl čárky, tečky a tím to zjednodušil. Husovi přál i král Václav IV. Zpočátku i arcibiskup Zbyněk Zajíc z Hasenberku. Ač byl víc voják než kněz, jak už jsem říkal, byl velmi úspěšný voják, když ho král pověřil nějakou vojenskou výpravu, ale totálně neúspěšný arcibiskup, který tomu nerozuměl. Oni pak později, když palili si Wyclifův spis, tak se po Praze zpívalo biskup Zbyněk abeceda spálil spisy, co v nich nevěda. Prostě byl zvolený jen z politických důvodů, nikoli, že by to byl teolog. Ale nicméně viděl, že náprava v kněžstvu je nutná. Jak už jsem říkal, Hus několikrát kázal na kněžských synodech a varoval před nečestným lakomným životem. Byl velmi působivým kazatelem. Já vám tady ocitnu kousek z jeho kázání. Tam jménem Krista mluví. Já bludím v hadrech a kněži v rouších šarátových se radují. Já jsem olupován ušat za ně, oni z almužny nádheře královské se pišní. Já zápase krev potím, oni v nejjemnější láznice kochají. Já po noci při nadávkách a plvání, oni při hostinách hýřejí opilství. Já jsem veden pod křížem k smrti zemdlen,
oni opili k odpočinku. Já volám přibít na kříž, oni na nejměkčím lůžku chrápají. Já vydávám největší lásky své duši svou za ní, oni jen přikázání lásky nenaplňují. No tak on měl sílu, ten Hus, když kázal. A není divu, že ti posluchači se jim to moc nelíbilo. A byli to také oni, kdo první vznesli na Husa obžalobu. V roku 1408 byly na Husa podány první žaloby pražských farářů, že Hus je ve svých kázeních utrhá a ponižuje. Posílali do betlémské kaple špehy, aby jim donášeli, co Hus káže. Arcibiskup začal Husovou činnost omezovat, až mu ji zakázal kázat, nejprve v betlémské kapli, později vůbec. Hus ale neposlechl, nebo byl přesvědčen, že byl povolán ke kázání samotným Ježíšem Kristem. V té době se také rozpoutaly těžké polemiky o Wycliffovo učení, v níž se Hus postavil za anglického mistra. Arcibiskup naopak se tvrdě postavil proti. Univerzita odhlasovala Wycliffovy články za kacířské. Bylo to odhlasováno proto, že němečtí mistři měli na univerzitě většinu hlasů. Spor se vyostřil, když přijel do Říma udání jako český mistrů v čele s mistrem Stanislavem a ten dostal obsílku, aby se dostavil do Říma a odpovídal se z kacířství. To bylo králi Václav IV. Nemilé a tak donutil fyzickým násilím přímo arcibiskupa, aby vydal prohlášení, že v Čechách žádné kacířství není. Přišla však událost, která Husa zbavila i přízně krále Václava IV. Roku 1412 vypsal nový papež Jan 23. Baltazar Kosa odpustky, aby získal peníze na válku. Prosím, neplet si tohoto Jana 23. s jiným pozdějším papežem, co byl zvolený roku 1963 a svolal druhý vatikánský koncil. On právě převzal jeho jméno, aby toho nehodného Jana jako vymazal ze seznamu papežů. I do Prahy byl vyslán papežský posel, aby zajistil organizaci prodej odpustku, jenže v českém prostředí, ovlivněném už předtím Milíčem z Kroměříže, Matějem z Jenova a dalšími, naráží na odpor. Lidé háží do té bedny místo peněz knoflíky, nebo posměšné lístky, nebo přímo v jednom případě dokonce to prodavače zbyli tam, že musel utéct, protože se ptali Husa další, že to neplatí. Jenže král Václav nejenom dovolil tento prodej, ale měl mít i podíl procentu z toho zisku. Čili se velice rozhněval a Hus tak přišel o jeho ochranu a vydal peníze vždycky až v první řadě, na poslední řadě. 3 mládenci, Jan, Martina a Stašek, se veřejně v jednom pražském kostele ozdali proti prodej odpustku, byli zatčeni a ač Hus tam šel vyjednávat a staroměští končelé mu slíbili, že je propustí, Hus klidně odejel dokonce z Prahy, tak oni je popravili. Nastalo velké vzbouření po Praze, byli neseni jako mučedníci, byli zabaleni do bílých rouch, neseni do betlémské kaple, tam byli slavnostně pohřbení a Hus pak později o ní hovořil a kázal jako mučednících Krista. Nad Husem samotným se stahovaly mraky, klatba nad ním byla stížená a nebo neměl nikde zastání, odvolal se k samotnému Kristu. Byl to něco, který řád neznal a ani dnešní církevní řád nezná. Hus napsal několik listů, vyvěsil na Králově mostě a na jiných místech,
kde píše, že se odvolal ke Kristu jako tomu nejspravedlivějšímu soudci v jeho při. Když byl na Prahu vynesen interdikt, to znamená zákaz veškerých bohoslužebných úkonů, křtů, svateb, pohřbů, tak aby nedělal problémy, odešel z Prahy na venkov a v letech 1412 až 14 pobývá na Kozím Hrádku v Jižních Čechách na hradu Krachovci u Rakovníku. Tam v okolí kázal a píše také mnohé spisy jako výklad víry, výklad desatera, pro posluchači Betlémské kaple z knížku Cerka, knihu o svatokupectví a latinský spis o církvi de Ecclesia a jiné. V roku 1414 byl svolán církevní sněm do Kostnice, aby provedl nápravu církve a trojici papežů. Já jsem možná neřekl, že předtím byl koncil v Pise. Ten koncil sesadil 2 papeže, toho římského a toho v Avignonu, a zvolil nového papeže Alexandra VI. Ale ti 2 papežové neuposlechli, nevzdali se jako své funkce, takže místo 2 byli jako 3 papežové a teď to musel ten koncil nějak řešit. Možná se divíme, že Hus do Kostnice vůbec jel. I když musel přinejmenším tušit, že pro něj to odvolání nedopadne dobře. Například královský posel, pan Mikuláš Divuček z Jimniště, mu řekl přímo: mistře, měj zajisté, že tam budeš odsouzen. A my se ptáme, co bylo motivací, že Hus naproti tomu varování, a tak to, že on zná ty pomíly v církvi přece dobře, že ví, jak to může dopadnout. A i píše, že ví, že ho to může čekat. Proč tam teda šel? Já to chápu tak, že on viděl jako možnost obhájit před delegáty celé církve to, co nazývá pravdou Boží. Že snad to, co řekne, v těch myslích lidé zůstane a že to bude mít vliv na reformu církve, bude ochoten i riskovat svůj život. Jeho advokát Jan Jesenis mu ještě na cestu opatřil osvědčení univerzity o bezúhonnosti a to potvrzení, že v Čechách není kacířství. Císař Zikmund, nevlastně bratr krále Václava, mu slíbil průvodní glejt, zaručující doslova svobodný příchod i odchod z Kostnice domů. Po několika dnech v Kostnici v domě vdovy Fidy byl však Hus zatčen, uvězněn v kopce dominikánského kláštera. Odtud píše své mnohé listy přátelům. Průvodce Husův Jan z Chlumu se snažil Husa z vězení vysvobodit, ale marně. Internoval na všechny strany, i pak později na Zigmunda se obrátil a ten už dával to ruce pryč. Tady bych chtěl možná maličko říct, ono, víte, po bitvě každý generálem, ale když Hus s doprovodem cestoval z Prahy do Kostnice, což byla cesta dlouhá, mnoho dnů, možná až týdnů, tak on ještě neměl glejt krále Zikmunda, šel pouze na jeho slib. A král Zikmund v Kostnici ještě nebyl, on si dával na čas. Proto někteří páni se rozhodli, že pojedou tam, kde ten král Zikmund přebýval, získat něho ten papír pro Husa a pak pojedou dál. A říkají mu Husovi, aby jel s ním. Je pravděpodobné, že kdyby Hus nespíchal do Kostnice, ale poslechl je a šel tam, kde byl král Zikmund a přijel v jeho doprovodu, že by byl v lepší pozici. Ale tam byla otázka tak finanční, to všechno něco stálo, to cesta, co se v Kostnici, tak tam měl dřív, než Zikmund tam přišel a když tam přišel, už byl ve vězení. Také máme zprávu o tom, že se král Zikmund nejprve rozhněval, že Husa uvěznili. Dokonce řekl, že sám půjde a nechá vylomit vrata
vrata toho žaláře. Podle jiného verze to sám rozkope ty dveře. Ale kardinál řekl, pokud to uděláš, tak my odcházíme z kostnice. A protože pro Zikmunda bylo důležité vyřešit problém trojpapežství, nikoli Hus byl vedlejší problém, tak v zájmu toho v podstatě Husa obětoval. Mezi tím, když vytvořili komisi, když měla vyřešit Husovy bludy, vycházely z Husových knih také ze žalob, jaké čtyři přinášeli z Čech Husovi nepřátelé a bývalí přátelé, jako třeba Páleč. Ke konci, jestli na to zapadu připomeňte, je zajímavý ten vztah Hus a Páleč, dva přátelé. Hus byl zajat v listopadu roku 1414 a celou zimu prožil ve studeném žaláři, tam také těžce onemocněl. Z Čech přicházely mnohé protesty proti jednání s Husem od šlechticů a celého moravského markrabství. To císař nemohl úplně přehlížet, tak nařídil ulehčení žaláře a umožnil Husovi veřejně slyšet vést koncilem o té Hus stál. Nicméně i v tomto slyšení, jaké Hus měl, tak v podstatě ho tam ukřičeli. Hus si představil, že přijde na fórum a že bude diskutovat jako v teologických síních s těmi teology, když on tam už byl jako obviněný z kacířství, už jako vězeň a jí se snažil a opravdu mluvil. Některé ovlivnil také, to také víme, tak prostě byl ukřičený a ta jeho představa se nesplnila. Prostě chtěli podívat, aby odvolal. Ostatně nezajímal. Odvoláš, jestli neodvolal, byl upálen. To ostatně nezajímal. Hus řekl, že je ochoten odvolat. Pak mu byli dokážu z písma svatého. Já jsem ochoten, ale to ten sněm nebyl schopen. Zajímavé, když pak za ním posílali několikrát různé biskupy a teology, kde bylo možnost diskutovat v tom žaláři s Husem, nikdo nebyl ochoten s ním diskutovat o podstatě věci. Oni byli ochotní, a to je zajímavé, čím ten čas se blížil upálení, tím ty podmínky odvolání byly mírnější a mírnější. Hus to říká, že mnohé ty věci neučil, mnohé jsou špatně vyloženy, což bylo taky pravda. Tak řekni to, co zneučili, to nedržíš a to ostatní, ale prostě chtěli, aby odvolal, že se báli jeho smrti. Ale Hus nakonec věděl, že jakékoliv odvolání byla prohra, tak zůstává stát na tom, co učil a je si jist, že to, co učil, je správné. Tak nakonec byl Jan ještě odsvěcen, bylo to toho 6. července 1415. Byl prvně oblečen do kněžského roucha, potom z něho svleč, nějaké kadby byly řečeny, to jeho posvěcení bylo jakoby zrušeno, no a pak byla dána hlava koruna s těmi čerty, odvezen na popraviště za zpěvu písně Věří v Boha, také zesnul. Právě přítomný Jan Petr z Mladoňovic, sekretář pana Jana z Chlumu, o tom napsal, celou knížku mám i tady, kde popisuje podrobně jeho smrt. Bylo by to zajímavé, tak to jiné téma, jít zase přednášku. Dneska jsem měl jiné téma, kde až do konce vlastně popisuje ty události Husova odsouzení a jeho smrti. Tato zpráva potom se četla každoročně v Čechách jako oslava upálení a svátku Jana Husa Jeronýma, četla se při husitských bohoslužbách. Já sám mám tady teď několik otázek, které těším se, přijdou možná doberou na ještě lidé vzdělanější, známější věci v té oblasti, ale já i ty otázky povím. Otázka, jak to bylo s tím Zikmundovým glejtem. Například v televizi byla diskuze, kde i ten katolický profesor Halík řekl, no to byl jen takový cestovní pas,
co mu zajišťoval, aby tam dobře došel, ale nemohl zabezpečit před církevním odsouzením. Možná ano, já nevím. Ale ptám se, proč potom se Zikmund tak hněval, když přijel do Kosnice, že chtěl vykopat ty dveře toho Husova žaláře? A proč potom museli mu říkat, že slib daný kacíři neplatí, kdyby ten slib nedal? Jo, tak to je taková otázka toho. Nebo další otázka, umíral Jan Hus jako katolický kněz nebo ne? A zase Tomáš Halík píše ve svém článku o Husovi. Hus zůstal až do konce katolickým knězem, protože podle katolického učení žádný církevní trest ani laicizace či exkomunikace nemůže zrušit nezrušitelný charakter svátosti svěcení. Možná, no tak to Matejka říká. Ale já se ptám, tak proč ho potom odsvěcovali, když to vlastně nelze? Proč mu drhli ještě cihlou ty prsty, kde se drží hosty a tadyhle tu lisinu, když vlastně to nejde odsvětit? Nevím. A zemřel by vůbec jako katolický křesťan, když byl exkomunikován, vyvržen, vyloučen? Já nevím. Zeptám se na to učených lidí. A třetí otázka nejzávažnější, byl mistr Jan heretik nebo ne? Kdo budete chtít, to je téma jedna z těch přednášek a jak jsem říkal dopoledne, nebo kde jsem to říkal, to si vzal, já jsem to už dělal ty témata, nejprve dával těch hostů přednost, je katolický farář a říkal, že pozve nějakou katolíkce hotelovku a na to odpověděl z těch dvou stran. Byl jako heretik nebo nebyl? Já ne. Samozřejmě z našeho pohledu nebyl. Takhle, lidem bez vyznání je to v podstatě jedno. Ti vidí Husův přínos jinde v dogmatice. Jak je to z hlediska katolického, když uvedu nějaké námitky? Za prvé, Kostnický koncil, že protestanté v dnešní kacíři, to je samozřejmé. Pravoslavní, to možná ani nevíte, mají Husa Jeronýma jako svaté. Nevěřícím těm je to jedno, že, ta otázka. Jak to z hlediska katolického, když Kostnický koncil byl ještě před Tridentinem a mnohé věci nebyly ještě přesně definovaný. Jak to mohlo být, když to ještě církev nedefinoval? Za druhé, sám Kostnický koncil byl vlastně z katolického pohledu koncilem kacířským, nebo se šli proti vůli papeži bez něho. Za třetí, když někteří katoličtí teologové uvažují o rehabilitaci mistra Husa, například belgický dominikán a teolog Paul de Vouk napsal v Lovani knihu o Husovi, kde se bílně píše. Kardinálové Husovi soudci postupovali hadebně, předkladali mu teze, které neučil, tím méně snažili pochopit pravý smysl a podstatu to, co učil. Usnesení Kostnického koncilu nejsou pro katolíky závazná, nebyl to vpravdě ekumenský koncil, než podnik rozkolnických kardinálů se dopustili kacířstvím horší než Hus. Přižím toho, že prohlášili porčou tezi o vlastní superioritě nadřazenost nad papežem za dogma. Hus popíral kompetentnost a legitimnost toho koncilu plný právem. Zajímavý pohled. Nebo jiný. Polský profesor Lublinské katolické univerzity, historik a poradce papeže Pavla II. Štefan Svěžavský vydal roku 1986 článek, kde naznačoval možnost přehodnocení oficiálního církevního přístupu Husu. Domnívá se to, že Hus heretikem nebyl. Naopak, že některé rysy jeho nauky o církvi pozitivně předjímají mnohé prvky dokumentů o církvi přijaté ve Vatikánském koncilu. Bylo to tak, nebylo to tak? Ale je to zajímavé. Lze si vůbec položit otázku, jestli Hus rehabilitaci potřebuje, jestli ten spíše jeho soudci z Kostnice. A tak dále. Takže těch otázek by bylo hodně, které bylo třeba ještě doskoumat, prozkoumat. A jako v každé oblasti není nic definitivně ještě hotové.
Ale už závěrem, ať nemluvím dlouho, o co šlo tedy Husovi a o co má jít nám? Tak stručně, řekněme negativně, o co mu nešlo? Tak nešlo mu o dobré bydlo a být vzácen u lidí. To už dávno opustil. Nešlo mu ani v prvé řadě o slávu Univerzity nebo Českého království. Nešlo mu ani o nacionální prvek Čechy Čechům a podobně. Známe jeho citát, lepší dobrý Němec než špatný Čech. Kdybyste ho zeptali, o co mu jde, řekl by nejspíše, že mu jde o pravdu Boží. Co tím myslel? Pravda pro něho nebyla věcí intelektuální, ale také etickou. V jednom projevu z roku 1613 hovoří toto. Křesťan má být stálý ve víře a v rozjímání této trojí pravdy. Té, jež je obsažena v písmu, té, kterou poznáváme smysly a té, již dosahujeme rozumem. Je lépe za tuto trojí pravdu vytrpět smrt, než získat obročí pochlebováním. Hus je přesvědčen, že pravda písma, pravda rozumu a zkušeností musí být v souladu. Jinak není něco v pořádku. Pravda si klade nárok na člověka. A kdybych tu otázku zhruba řekl, asi tohle. Hus viděl a prožíval problémy své doby. On byl kazatelem, nejenom intelektuálem, a řekl bych, že mi šlo o to, co později formuloval jiný slavný Čech, spíše Moravan, Jan Amos Kumenský, o nápravu věcí lidských. Vše nápravu. A toto úsilí změnit společnost za cenu vlastního života je něco dnes velkého a hodného následování. A teď o co má jít nám? Je zajímavé, jak chápání Husa se během dějin měnilo. Hus žil druhý život ve vědomí a vzpomínkách lidí. Jeho svět nebyl bez důsledku, jak jsem ukazoval ten protestní list a později také i vůbec husické hnutí. Víte, husitství to byl zápas více nebo méně úspěšný o prosazení Božího zákona. Vzpomněte husitskou píseň Kdo jsou Boží bojovníci a zákona jeho. To nebyla tedy nějaká banda zločinců, jak by někdy představování, ale Lapka nebyl jen nějaký potulný, Žižka nebyl nějaký potulný Lapka. Jistě, byli to lidé své doby. Jednali někdy jako jejich protivníci, oko za oko, zub za zub. Dokonce upalovali své protivníky, zničili některé kulturní hodnoty, ale v posledu oni se bránili. Křižácké války zpočátku šly do Čech, ne naopak. Byli přesvědčeni husité, že vedou spravedlivou válku. Je ovšem pravdivý slogan, co jsem dávno slyšel, že v takzvané spravedlivé válce se děje mnoho nespravedlností. Opakuji, i ve spravedlivé válce se děje mnoho nespravedlností. Na to přišel další český myslitel Petr Chelčický a platí to o všech válkách až do současnosti. V době nacionalismu a národního obrození byl Hus líčen jako velký Čech, protivník Němců a vrchol českých dějin. Zvláštní kapitolou by byl Hus komunistický, bojovník za práva dělníků a rolníků. Vzpomeňte Hus na film Janus Otakar Vávry. Tam jistě ta výprava je krásná, ty kroje a to všechno, ale Hus tam mluví jako komunistický agitátor. I to bylo přisvojení si Husa. Jak se dívat na Husa dnes? Sundejme si z naše ideologické brýle, poznáme ho takového, jaký byl. Že byl velká inspirující postava, s tím asi všichni souhlasíme. Dovolím se říct, že Hus je i po 600 letech od jeho upálení morálním vítězem, ne jeho soudcové na Kostnickém koncilu. Pro naši zemi zůstává velkou postavou. Jeho památku si každou také připomínáme státním svátkem. Kolik lidí
má takovou tu přednost. Došel uznání ve všech vrstvách společnosti. Protestanté se hlásky jeho odkazu, pravoslavně zařkli mezi své svaté, papež se omluvil za jeho smrt, požádal za odpuštění a nazval je reformátorem. I lidé bez vyznání vidí jako velkou postavu dějin. Jeho slova hlej pravdy, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, mluv pravdu, drž pravdu, brať pravdu a do smrti, se stal nezpochybnitelným odkazem pro každého člověka, podobně jako je výrok přítel páleč, přítel je pravda, ale přednost je třeba dát pravdě. To, o co usiloval, se do značné míry naplnilo v dnešní době. Stoupla vážnost písma svatého, je možnost přijímat podoboji už dnes ve všech církvích, prodejem odpustku se nefinancují válečné výpravy a konečně čárky a háčky, takzvaná nabodeníčka, jak to už nazýval, jež už zavedl, se osvědčili a rozšířili se bez další národy jako Litevce, Lotyše, Slovince, Chorváty a lužické Srby. Akorát Poláci Husovy knihy pálili, Husovu úpravu pravopisu odmítli a tak dost píšou či jako SZ, či jako CZ a tak podobně. Husitská heslo Pravda vítězí se dostalo na prezidentskou zástavu, ale původně bylo toto heslo poněkud širší. Pravda páně vítězí, i když načas poražená bývá. Já vám děkuji za pozornost. My teď si na chvilku budeme meditovat a pak mi řeknete, co za hudbu jste slyšeli a pak máte možnost ještě dát případně nějaké otázky nebo připomínky k tomu, co bylo řečeno. Kdo z vás neví, co to byla za píseň? A než vám dám možnost ještě k otázkám, tak bych tomu něco řekl, co jaksi tak mimo a taky patří. Je tomu už hodně let. Tenkrát jsem byl kazatelem v Novém Míčně a Kopřivnici. Jeden chlapec byl na vojně zavřený. Byl tam v Plzni na Borech a tak nějak jsem cítil za povinnost tam zajet. Už mě k němu nepustili, on byl tedy zavřený, ale zavolal mě toho, dali mě k tomu vyšetřovateli. A tak s ním o tom hovořím, mu snažím to vysvětlit, protože jsme církev, jsme povolená církev, máme nějaké zásady a na vojně je to možné zachovat sobotu. Já jsem sám byl na vojně před x lety, je to věc dobré vůle, nic víc.
ten chlapec všechno, on mě o něm pozitivní jinak zprávy, vidíte, že všechno dělá, co má dělat, plní rozkazy. I pouze v ten jeden den chce mít jako ho zasvětit a jinak to nahradí v neděli jiné dny, čili při trochu dobré vůle to jde. On zatvrdí, že to nejde, že se musí poslouchat, je na vůně, není doma a tak dále. A že ještě, že i mě může zavřít, nebo že jako popouzím, vybízím při své zákonu, tak jsme tak nějak. A mě to pak už trošku i vnitřně dohněvalo. A tak mu říkám, poslechněte, protože na vojně byl, to byla výhoda. Říkal, víte, byli jsme na různých cvičeních, i na slavnostních, kde se pochodovalo. Stáli jsme všichni i důstojníci stáli v pozoru a tam se právě hrála ta husitská hymna Kdo jsou boží bojovníci. Také, že jste to zažil, no ano. Vidíte, to jsem mi říkal, tak právě tam bojovali kdo se boží bojovníci a zákona jeho. Z toho zpíval, vy jste v pozoru. Ale kvůli tomu božímu zákonu toho chlapce chcete zavřít. No tak on teď byl zaskočený, tak se zasmál a říkal, to je něco jiného. A tak si ukázat, že je to pořád aktuální. Tak prosím vás, máte, jestli budu schopen, co budu schopen odpovědět, tak rád povím, něco k tomu říct, své připomínky, otázky. Jistě jsem neřekl všechno. Jo, to bylo zajímavé. Štěpán z Páleč, byl o něco starší než Hus. Ne o moc, ale o něco starší byl. A když Hus potom přišel do Prahy, začal už studovat a vznikl tam ten spor Vyklefa, tak ne Hus, ale právě ten Stanislav ze Znojma, jejich učitel, a Štěpán Páleč byli největšími zástanci právě Vyklefa učení. Jenže pak se stalo, že král donutil ještě i toho arcibiskupa, aby napsal, že tam kacířství není, tím to zlikvidovat, a poslal ty dva jako své posly s jakýmsi diplomatickým jednáním. V Boloni ale ten boloňský biskup na to nedbal a zavřel je jako kacíře. Takže oni od června špatně říkám, od podzimu, někde, omlouvám se, já to někde mám zapsáno, asi půl roku, možná přes půl roku, od jara někdy až možná do června nebo do května, byli v té Bolni ve vězení. Nakonec Václav IV. Je z toho vězení dostal, nebo se úplatky tam byly, prostě dostali se ven a přišli zpátky. Nicméně oni zakusli sami na sobě, co znamená být vězněm. A stáhli se zpátky, co je chápe. A místo toho v té době už Hus je v čele tohoto hnutí. No, to bych ještě chápal. Báli se, jako kdo by neměl strach. Jenže jak se to šlo přituhovat, tak oni začali, tito dva pánové, změnit své názory na Vyklefa a úplně přišli na stranu vlastně papeže a té jeho strany. Tam mezi nimi dochází k sporům. Například Štěpán z Páleče píše knihu Antihus a zase Hus na to odpovídá Antipáleč. Jo, takže to stal i v té... A to bylo pořád ještě, jakoby oba byli učitelé, profesoři na univerzitě, čili jako univerzitní diskuze. Ale potom, když Hus už došel do Kosnice, tak Páleč a někteří další Češi tam také přišli jako žalobci, žalovali na Husa. Dokonce vybírali z těch českých knih nějaké věci, které mohli použít proti němu, či dávali dispozici. Něco i dokonce přeložili schválně ještě tvrději, než to bylo u Husa napsáno. Takže v těch dopisech z Kosnice si několikrát stěžuje, že ho nejvíce škodí ti domácí, zvláště Páleč. A teď si představte, je už několik dní
před Husovou smrtí. Hus to už ví, kam to směřuje. A prosí, aby ještě mu dali kněze, aby se vyspovídal, což se na to měl právo. A žádal, víte koho? Pálče. Štěpána z Pálče, aby on přišel, aby se on jemu vyspovídal. Zkuste nějak se nad tím zamyslet, proč on to dělá. Přátelé, teď psal nepřítel, ta věta přítel Pálče, a pravda je větší přítel, že jak jsem říkal. Já to chápu tak, že on na konci života chce se smířit se všema lidma, celý smířit i s tím svým bývalým přítelem. Se znovu tím, že bude vyznávat své hříchy, tak tím snad dojdeme s ním k smíření. Páleč to nepřijal, někdy pouze říkají, že ho ale navštívil ve vězení, že se tam obíhali a oba dlouze plakali. To bylo smíření v té chvíli. Děkuji za tu poznámku, je to zajímavé tohleto. Tak jestli něco ještě chcete. Takže přátelé, do Husova odsouzení máte ještě skoro půl roku nebo 5 měsíců. Je to téma a čím se bude to na tom blíž, uvidíte tady v televizi různé diskuze, věnujte se tomu, opatřte si nějaké knihy k tomu, můžete o tom udělat třeba nějakou besedu někde, protože přece je to postava, kterou bychom neměli zapomínat. I spor věku můžeme použít jako předlohu, že je pěkná kapitola o tom psána, ukázat to lidem, nabídnout jim tu knihu. Ne každý národ má tu přednost, a tím už ukončím. My jsme byli s manželkou před kolika lety, 8 lety, nebo kolika v Panamě ze studenty, kde jsme měli jako přednášky v těch různých místech sboru. Abych to ještě dopověděl jinak. Je to určitá organizace, která sbírá přednášky na adventní na misí v těchto zemích s tím, aby hlavně z toho účastnili studenti teologie, aby se naučili dělat misí. Je to samozřejmě poněkud naivní. Ten způsob, co se dělá v Panamě, úplně nefunguje tady u nás v Česku. Ale to je jedno, prostě náš seminář to léta zúčastňoval, pak už to vzdal, tak jsme byli v Panamě a měli jsme připravenou řadu přednášek z diapozy v angličtině, co jsme tam jako přednášeli. A tam bylo také přednáška pro tolik církví, čili ten vývoj křesťanství. No a tam tím, že jsem měl nějaké obrázky z toho Husince, z Betlémské kapele, Staroměstského náměstí, tak jsem to tam jako přidal a řekl jsem to Husovi víc. A viděl jsem, jak ti lidé v tu chvíli tě ožili, jak to brali, ale tady nikdo z té Husovy země. Jo. To je něco jako velkou přednost, takže přátelé, je to přednost. Vážme si toho a říkám, máte 5 měsíců, abyste to ještě využili v misii, v té další své práci. Děkuji za pozornost.